Vy nevíte, co je to street? Prodávat koukaní weed? Měl by to být film z raperského prostředí, ty samozřejmě seš zpěvák. Ale je ti i to rapový prostředí nějakým způsobem blízký a máš tam scény, kdy rapuješ? Byl jsi to všechno ty, nebo jsi měl nějakého dubla hlasového? Ne, všechno jsem já. Vlastně i ta finální písnička, o kterou tam vlastně nebo ten banger, jsem vlastně se svým producentem Antikem jsme ji vlastně i jsem ji napsal a Antik ji zprodukoval. Myslím si, že to tomu dodává na nějaký té autenticitě a jako mě samozřejmě to rapový prostředí jako nepovažuje se, ani podle mě ta scéna mě nepovažuje za jako její součást, ale já myslím, že ty hranice mezi rapem, zpěvem se hodně mažou, že už dneska to není jednoznačný, už to není takovej ten rap a la rok 2005, kdy prostě myslím, že dneska se to hodně maže, je to i vidět podle mě vlastně na tom, že podle mě rap už dneska je pop. No další věc, ve které by to mělo být uvěřitelný, jsou autentický dialogy. Že na tom filmu Prey, ještě jsem to neviděl, je hodně cítit to, že ty dialogy napsal prostě dvakrát starší člověk, který si myslí, že takhle mladý mluví. Měl jsi ten pocit, jako sedlo ti to do pusy, jak se ti to hrálo, ten scénář? Já myslím, že tak Adam není úplně o tolik starší než já, režisér Adam Sedlák, takže si myslím, že to bylo napsané už jako dost dobře, tak jak to bylo. Ale samozřejmě ty situace i ten způsob toho natáčení byl vlastně jako hodně věcí se dělo na místě. A hodně věcí vznikalo spontánně a vlastně improvizací. A tím, že člověk to pražské prostředí nějak zná, já jsem v něm vyrost, tak se tam jako staly věci, které vznikly jako absolutně spontánně a myslím si, že to fakt dodává na té uvěřitelnosti. Takže je to tak, že ty dialogy byly i částečně improvizovaný, že ne vždycky jste se toho scénáře úplně drželi? Jako dost často tam vznikly úplně nové věci, což si myslím, že je super. Já sám se nepovažuji za herce, který je nějak, který se cítí komfortně v improvizaci. Ale když ten moment přijde a najednou se stane něco, co člověk nedokáže popsat, tak začnou z tebe padat věci, které jako nechápeš, že třeba jsou jako fakt vtipný a nechápeš ani jak tě napadly. Takže v tomhle tom to bylo jako strašně zajímavá zkušenost pro mě. No a ten film je vlastně natáčený na iPhone, což určitě taky přispívá nějaký autenticitě, řekněme, jakoby ty ulice. Ale napadlo mě, jestli vlastně i to, že to není veliká nápadná kamera a přece jenom trošičku tam odpadají potřeby svícení, štelování všeličehos, tak jestli i tohle nepřispělo tomu, že jste byli nějakým způsobem víc jakoby v tom ději, v tom momentu. Je to jako technický gimmick, nebo jak se tobě natáčí prostě na iPhone? Já musím říct, že mě to strašně bavilo, protože se ty věci děly v podstatě v reálném čase. A nějak to tak celý jako splynulo, těch 15 dní splynulo fakt jako v jednu noc v podstatě. A spoustukrát, hlavně tam hodně scén vlastně v autě, kde jsem byl jenom já, kameraman, režisér a vlastně Marcel, můj kolega. Jako, takže najednou ti úplně odpadne ten štáb. Já jsem měl kolikrát pocit, jako když mi bylo 11 nebo 10 a točili jsme se s kámošem jako na telefony naše první filmy, měl jsem z toho podobný pocit a bylo to strašně osvobozující a pro mě unikátní jako zkušenost a asi bych si to chtěl i zopakovat, protože fakt ti to dává obrovskou svobodu tohle.